bude muset hodně zabojovat, protože tohle není rozhodně konkurenceschopný čas. Ale na trati je další, kdo může udělat něco s tím průběžným pořadím. Je jako Sanka Valená, víme, že umí zajet rychle, ale nesmí udělat chybu. Kuba v tuhle chvíli určitě podhustil ze své pneumatiky, aby nějakým způsobem ještě zkusil zabojovat v tom druhém dějství, protože je z těch kategorie pro pojedou na třikrát. Jakub Sanka Valená teď zakružuje do toho Šneka. Teď si Kuba pěkně přes brzdu podržel to svoje auto na tom místě, na kterém chce. Tady je to také obtěžené na jedničku. Zpátky do toho Šneka, ten čas zatím nevypadá vůbec špatně. Teď bude rozhodující, jak vyjede z tohohle vracáku. Tohle vypadá hodně rychle, Jakub Sanka Valená. 50 sekund a už oddělí od cíle jenom dva barely. Pojďme Kubu vyhajpovat k tomu, aby zkusil ještě šláprout více na ten plyn. 1.02, 1.03, 1.05 a nějaké drobné. Jakub Sanka Valená je v tuhle chvíli v garáži za 0. A pokud ten čas 1.05 a nějaké drobné bude bez penalizací, tak by to pro Kubu mohlo znamenat v tuhle chvíli druhou příčku. Druhou příčku.